Tak, Darkolář dneska poprvé u mikrofonu FC PK TV. Dané, prosím tě, dneska děláme rozhovor po zápase s Mělotoletem, vyhráli jsme 5-0. Takže tvoje krátké hodnocení tohoto utkání, tady jsme takhle zvládli velmi dobře. Tak zaplať pánu, že jsme vyhráli zápas. Myslím si, že v prvním poločase jsme mohli dát víc než 3 góly. Nestalo se, naštěstí jsme na začátku druhého dali čtvrté a pak si myslím, že už to utkání ztratilo trošku tempo, prostřídalo se toho, ale nicméně jsem rád, že jsme vyhráli a 5-0 je, myslím si, odpovídající výsledek. Diváci se bavili, zejména v prvním poločase, byly tam krásné akce, takže jak se ti hrálo s spoluhráčema? Jo, jasně, tak padly hezký góly, tak doufám, že ty, co přišli, byli spokojení a že budeme vyhrávat dál. Co chybilo, aby si skoroval i ty? No, co chybilo, musím se běhat víc dopředu, ale mám nějaký těžký nohy. Dane, děkujeme a přejeme hodně zdaru dalších zápasů. Není zač.